Je tam asi 20 sekund prostor na zaploužení. Využijte, nic jiného už dneska nebude. Jen pár slov a já se vás vyzkouším. Takový to hej, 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 jo? Dáte to se mnou? Tak jsem zvědavý, jestli to překonáte. Včera jsme rozhoupali v Praze loď kaminu. Takhle začala dělat, protože se to ještě nestalo, takže... Ale dneska se to houpe víc. Ale to bylo tím, že jsme zase začali skákat my s Filipem, veď? Takže i na jedné straně, vole.
rádi. My jsme moc rádi, že jsme to nezrušili, protože ozvy bylo, že tady dneska jaké revivaly v tom kulturáku a historik jsem přišel, takže říkám, no není kam. Já si myslím, že Fatback byla úžasná kapela metalová. Já jsem si je strašně užil. A určitě se nevidíme s ním naposled, takže...